was back in the day before we moved to Hong Kong. You know, we're jazzing away. We go to dinner, we got shit facing tied. Our hands on a string, cause we're drinks and laugh. I wish that you could be. Oh, I wish that you could be the only friends that I need. My name is coming to the rock and my heart is wound up. I may be a fool but I break just like a clock. Singing tick tack tack, knock knock knock. Singing knock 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 knock. I've been done so many times, but so things like that's a crime. Let's back in the church, dealing in an ice fight. Knock knock knock, knock knock knock. On the door of heaven till the night to be. Čau, jmenuji se Honza Kočer, je mi 29 let, bydlím v Dubnému Českých Budějovic a na kole jezdím zhruba 15 let. Ke klubu mě přivedlo asi to, že jsem dostal zhruba ve 12 od našich bajkách. Začal jsem jezdit a potom jsem po čase potkal Pavla Švarců. Když jsme začali jezdit s Pavlem, tak se většinou jezdil jenom cross country, že jsme jezdili po kopcích. Až potom časem jsme objevili vlastně, že se dá i něco jako postavit, nějaká zatáčka, nějaká boule, dá se na to i poskočit. Potom se časem objevili vlastně první videa Cranket, první Disorder, kde jsme zjistili, co vlastně se dá na tom kole dělat, no, co všechno se jezdí. No my už jsme o hajsách bojovali, dejme tomu, asi 7 let zpátky. Což šváru, že jsem se chtěl něco udělat, protože tam bylo většinou smetiště, nic bylo to zarostlý. Pak to na pár let utichlo a 3 roky zpátky, před 4 rokama, jsem dával pravidelně na obec žádost o pozemek, až mi to potom prostě překlepli. A dali mi volnou ruku s tím, co jsem udělal. Mám to vlastně zadarmo, bez nájmu. Lidi, s kterými to stavím, je Ríša, Bahy a Frank. Dobrý stojíčku! Nazdar! Přes jezdíme do Milecka na Vápno, kde to má oný super. Závodní ambice jsem samozřejmě měl, když jsme začali za Petku Jiříčku, tak jsme objízdili vlastně celý český pohár, už v dual slalomu a později v rok později se začal jezdit potom fourcross. Ale jako výsledky tam byly, jezdili jsme chvíli elitu, ale pak jsme asi objevili kouzlo jako dirtu, freeridu a ty svobody. A spíš jsme se začali věnovat tomu, no. Lidí tenkrát bylo strašně málo a kdo jezdil, tak byl tvůj největší kámoš. Jezdím, chodím do práce a neřekl bych, že by mě práce nějak limitovala, naopak díky ní mám peníze na to kolo a na různé výlety, které chci dělat. Ke stavění a vymýšlení nových spotů mě většinou vede to, že si ten starý spot ojezdím a chci si postavit něco nového, prostě to hlad po novým spotu. Wanna tell me more, cause you have never enough. I wanna hear the noise coming out of your mind. I have just one choice to get you out of my sight. Komunita na jihu tady si myslím, že je dobrá a je s ní velká sranda, ale není třeba tolik profláka jako kluci na severu. Ale jinak jako jsme tu dobrá parta, jezdíme spolu, bavíme se, jezdíme dohromady. Tak dirtaři, tak freerideri. To, co teď nejvíc jezdím, je asi pořád ten dirt a freeride, který mě hodně baví. A hodně mě začalo bavit jezdit enduro, houpat se po kopcích, objevovat nový místa.
je super a přes zimu samozřejmě liže. Nějak neplánuju, už to ani nějak nehrotím, spíš se nějakým jenom bavím, no to je jako hodně. My soul's so full of shit and I want to die. If you ask for it, give your shoulders to cry. There's a problem now and I don't give a fuck. Somebody told me why I always said it starts. 'Cause I don't really care. I don't wanna hear your story. It's not fair, but you are so I don't really care about your story. If you don't mind, get out of my sight. I don't really care. I don't wanna hear your story. It's not fair, but you are so I don't really care about your story. If you don't mind, get out of my sight. Don't touch mine. Cause I don't really care. I don't wanna hear your story. It's not fair, but you are so I don't really care about your story. If you don't mind, get out of my sight. Si do pípa, bacha. Pojď, Alude! Kubička! Dej povolaj! Pojď, růžovej! Kámo, come on! Mám to! Pojď, nechtějte jí padal! Pojď!
Adam Wagner! Takže čau, já jsem Kuba Říha, je mi 20 let, bydlím v Písku, studuju teď grafický design v Plzni a jsem mountainbikový závodník. Tak ke kolu mě přivedlo to, že vlastně můj taťka má firmu s motorkama a jeden ze zaměstnanců byl bicrossový závodník, který nám zařídil licenci a jeli jsme se podívat na první BMXový závody. Ta první sezóna jako taková celá byla asi rok 98 tuším, to bylo vlastně v BMX. BMX jsem jezdil až do nějakých 16 let, do 17. Potom jsem to kombinoval, vlastně začal kombinovat s forecrossem a pak jsem plynule přešel jenom na horský kola. Bicross, forecross je to sobě dost podobný a ty skoky jsou v podstatě stejný, takže pro mě stěžení vlastně bicrosska v protivíně, kam jezdím trénovat na tom horském kole. A třeba můj první forecrossový závod byl v jižních Čechách na Kozy Style. Co se týče těch úspěchů, tak byl jsem tuším dvakrát vicemistr republiky v BMX, mistr republiky v BMX. A co se týče z těch úspěchů ve forecrossu, tak asi největší 3. místo na mistrovství světa, potom určitě si cením titul mistra republiky. Hlavně cestuju s taťkou, jezdíme vlastně dodávkou, za sebou taháme většinou karavan a přelítneme na závody, prostě rozložíme si tam stán, vedle karavanu auto jako zázemí a co se týče toho supportu, tak všechno vlastně zařizuje taťka, no. Ten je taková kuchařka, mechanik, masér, všechno v jednom, takže to patří velký dík. Skvělý je, když máš po sezóně, už je podzim, pohodička a jdeš si zajezdit prostě jen tak pro zábavu s kámošema, tak to mám určitě rád, ale na druhou stranu prostě je úplně skvělá ta atmosféra, když přijedeš na ten světový pohár a tam to prostě žije a ty jsi centrem toho dění, tak to jako mě na tom hodně baví, no, to je úplně skvělé. Musím říct, že třeba, když bych vzpomínal trochu zpátky, tak mistrovství světa v Austrálii, kde jsem teda byl třetí, tak bylo asi největší kotel, který jsem kdy v životě zažil. Tam jsem prostě neslyšel ani, jak na tom kole dejchám, jak ty lidi řvali okolo mě a tam to opravdu vřelo, takže že jakoby asi někde říct to jako ještě nebylo, fakt to bylo super. Tak co mě na kole nejvíc baví, mě baví kolo obecně, baví na tom kole jezdit, je to 100% o zábavě. Když mě to nebaví, tak mě ani nebaví ten trénink a úplně mě to sere v podstatě, takže mě to musí bavit a když mě to baví, tak to potom jde, že jo, takže ta motivace k tomu být nejlepší prostě je pak silná. Living in the crypto, suction HE, living in the worldwide, must be the hit, living in a badness. Living in the crib house, number 3 here, living in the crib house.
returned to my town. I've been from the tree back in town. Up in the morning that I'm still drunk. I look like monkey. All night current for the playing time. I heard all over. I need friends in the west. Bring up teenage. My heart pounding in the chest. My possess, cardiac crest. Thank God I'm back in town. I've been from the tree back in town. I just returned to my town. Back from the tree back in town. Tomorrow we're playing backed up. I'll be back soon as I can. Once you fall, then just can't stop. Dance like Ramones, credit hop. Engine swings and alone in the car. Ready to go, ready to roll. This line is for rock and roll. This music saved my growing soul. Thank God I'm back in town. I just returned to my town. Dneska na to máme sekretářku. Je tam mít prst, kámo. Thank God I'm back in town. I'm back from the tree back in town. I just returned to my town. I'm back from the tree back in town. Thank God I'm back in town. I just returned to my town. I'm back from the tree back in town. Thank God I'm back in town. I just returned to my town. Dobrý? Jsi tam? Já tě zdravím. Jsem Zbyněk Bahula, je mi 18 let a jsem z Českých Budějovic. Jezdím už relativně dlouho, věnuju se hlavně teda dirt jumpu, ale baví mě street, ježdění ve skateparku. Tohle to všechno tak nějak dohromady, řekl bych, že je to i teď v poslední době celkem populární tohle spojovat. Když jsem potkal nový lidi, jako je Honza Kočer, jako je Petr Prenner, jako je Richard Tušl, co jsme se takhle dali dohromady, říkáme si Dirt Empire Crew. A vlastně Honza Kočer sehnal pozemek, nechal tam navést hlínu. A postupně jsme začali budovat prostě skoky větší a větší, delší, aby jich bylo víc. A řekl bych, že zrovna Hajsák v Dubném, jak mu říkáme, je moje nejoblíbenější lokalita. There is no time to sorrow. Who is to blame for except me? I'll tell you once again, my friend, deal with your shit tomorrow. Is this how it's supposed to be? Out of luck, it's just about a time that I said, heading out, I'll be there for myself once again now. When I'll leave out where I stop. Dřív, když jsem jezdil, a byl jsem spíš taky undergroundový jezdec, kdy jsem neměl tolik triků a tak podobně. Byly závody jako Horseweather Cozy Style, Slopestyle písek a tyhle ty závody bych řekl byly jedny z nejlepších, jaký jsem zatím mohl jet. Byla to super tráť, byly tam ty nejlepší jezdci, byly to velké překážky, bylo tam hodně lidí, který nás perfektně podporovali, který fandili, bylo to prostě super. A když diváci pořádně řvou a chtějí ten trik vidět, to je to nejlepší, čeho se vlastně může tak nějak dosáhnout.
Speciální trénink na kolo, řekl bych, že žádný extra nemám, že bych chodil nějak extra cvičit nebo tak něco. Snažím se teda jezdit co nejvíc na dirtu, snažit se tam být co nejčastěji, snažit se prostě pilovat nový triky, všechno pořád zlepšovat a vedle toho k tomu připojím rád volejbal, chodím si skočit na plovku do vody, různý variace, nějaký salto a tak podobně, což mi dost pomáhá ke kolu. Prostě celkově se hejbat, dělat něco pro to zdraví, dělat něco pro ten život, něco nového zažít a o tom to je prostě. Kolo bylo pro mě vždycky poznávání něčeho nového. Díky kolu jsem vlastně zjistil, že tam můžu být free, můžu prostě jít tenhle den na kolo, můžu se jít učit nový trik, zároveň se můžu jen tak projet po městě, jo. Je to prostě trošku o něčem jiným. Celkově Jižní Čechy tady u nás, mám to moc rád, protože jsou tady fajn lidi, jsou tady prostě přátelský lidi, jsou tady lidi, ze kterých má sranda, jsou tady lidi, kteří se něčemu věnují, snaží se tomu věnovat a myslím si, že jsme tu dobrá parta a to je pro mě to hlavní. You got
Wagner je na nožičce se rychlejší, Adam Wagner už je tady. Jeho pozděte! Já jsem se tak nějak po škole rozmýšlel, co budu dělat. Můj parťák Kojc měl e-shop, koketovali jsme tady s tou myšlenkou, že uděláme bajkový obchod už díl. Víceméně po té škole jsme dali nějak hlavy dohromady a skočili do toho. No. Sapphire Bikes děláme během sezóny několik závodů. Myslím si, že je to naše taková povinnost, nebo i trochu to děláme ze setrvačnosti. Snažíme se tady tu scénu trošku nějak nakopnout, aby se kluci mohli během sezóny někde sejít. Já jsem začínal s kolem někdy před 17 lety a tenkrát to bylo hodně těžký. Byl to hodně okrajový sport, nebyl matroš, dělalo to jenom pár lidí, byl to hodně takový underground. Výbava byla strašná, vlastně víceméně cross country, kola, strašné kvality. Lokalit na ježdění moc nebylo, rozhodně ne žádný bike parky, jako jsou dneska. Pár tratí, co jsme si sami udělali, pár skoků. Samozřejmě měli jsme inspiraci v kanadských a amerických videích La Disorder. Tam prostě se dělají šílené věci a my chtěli dělat něco podobného. Bike Park Lipno, tak já myslím, podílet se na tomhle projektu byl takový jeden z mých splněných snů. Bike parky rozhodně změnili tenhle sport, přiblížili to masám. Vždycky jsem chtěl postavit něco většího, co bude fungovat na díl. A myslím si, že na tom Lipně se to celkem povedlo. From my trips and ways, I felt bad weather every day. I was born here like you. With 6 strings on my guitar, I play the blues. With 6 strings on my guitar, I play the blues. With 6 strings on my guitar, I play the blues. With 6 strings on my guitar, I play the blues. I'm coming home. I'm looking forward to you. Rise up your glasses. Jezdil jsem kanadský flow show v Itálii, zúčastnil jsem se pár slopestyleových závodů, dokonce v Salbachu. Ten styl ježdění slopestyle se ve světě teprve rozjížděl a mě to tu chybělo. No. Takže chtěl jsem postavit nebo udělat nějaký sranda závod, kde budou velké věci, kde se lidi hecnou do nějakých triků, do velkých skoků a tak dále. Cozy Style vlastně trval 5 sezon. Udělali jsme 5 ročníků, myslím si, že to není málo. Dali jsme do toho hrozně moc energie,
Strávili jsme tam vždycky celý jaro na stavení těch překážek, že se nám povedlo vytvořit docela pěkný fenomén. Řekl bych, že to zase posunulo hranice tady ježdění. Byl to ohromný projekt, který byl hnaný víceméně jenom nadšení, takže díky tomu to nějak skončilo. No. Co vyplývat zase. Klouzačka. So won't you have become a slave of your demand? Don't worry much, it's just a game of words for friends. You keep on staying up all night, caught in this game for life. You've tried so hard, so many years, it's not being much fun. Just like the rest, you're on your own with no one else around. You keep on staying up all night, waiting for things to be alright. You're only stuck in here for life, caught in this game. A je tady Čiča na trati! Šlapej ty vole, pojď! Milan Brůžek! Milan Makej! Jo! Pěkně si to vede, pěkně, nádherná práce, ruce, nohy. Blázen! Pať sport doma! A mluvka se ho sponzoři! Jdeme, pojď, podsaď si to dolů! Krása! Pojď, Láro, pojď! Ty je tady vůz! Nebo Bike Sport Joma! Jindřich Moravec! Nádhera, to je koncert! Bez rukavic, Amerika! Takže na kole já jezdím, teď už to bude 10 let. Začal jsem v podstatě tak, že jsem viděl v časopisu fotku chlapíka, co jede na sjezdovém kole z kopce dolů a měl velikánský zdvihy, velkou vidlici, vypadalo to, že jede na motorce. Takže mi to přišlo jako fakt skvělý, neplatil si za benzín a víc venku v přírodě, takže z toho důvodu mě to nadchlo a šel jsem si prostě koupit kolo a pak jsem vyrazil na první závod do Špindlu, bylo to hned mistrovství republiky ve sjezdu. Samozřejmě dneska ta konkurence je úplně jiná, mladí divočáci jsou prostě fakt šílený a v té době, když jsem jezdil půl roku na kole, tak jsem byl schopný zajet nějaký 9. místo a napadlo mě, že už jsem v podstatě nic neuměl a jedu 9., takže bych to mohl začít dělat jako víc a víc a začít se tomu věnovat. První moje ježdění s lidma, co fakt jako umějí, tak bylo s lidma z Budějovic, konkrétně z Dubního, s Číčou, se Švárou. To byli lidi, kteří jako mě, nechci říct učili jako učili, ale já jsem se koukal, co ty lidi předvádějí a bylo to neskutečný a chtěl jsem prostě to dělat taky, bylo to skvělá zábava. V současné době po nějakých 10 letech ježdění, či teď je to okrát 10 let, co jsem si koupil první kolo, tak bych řekl, že závodit jsem přestal 2 roky zpátky, nebo ještě možná víc. A už mi to prostě nedávalo to, co mi to dávalo dřív a dneska už bych řekl, že jezdíme úplně cokoliv nás napadne. Děláme to hodně a snažím se, ať už kolem obchodu, když nějaký peníze vydělám, tak je prostě zpátky jako vrátit nějakou podporu toho sportu nebo spíš těch lidí. Sponzoruju nějaký lidi jako na ježdění, ale spíš formou toho, že dostanou nějaký prostě věci na sebe a nejsme milionáři. Ale jakoby určitě snažím něco dělat pro ostatní lidi, aby si taky užili. Moně vzniknul to několik let zpátky, kdy
kdy se tady rozneslo, že budou 20 kiláků od mýho bydliště otvírat 4sedačkou lanovku a to prostě pro mě jako člověka, co žije v místě, kde je to na nejbližší trati, to třeba 150 kiláků s lanovkou, tak byla neskutečná výzva. Já jsem prostě chtěl jezdit 20 kiláků od bráku na lanovce, jsem prostě svolal neskutečnou partu lidí, jako co se fakt od stavby Národního divadla podle mě jako nedala dokupy v Čechách a byli jsme schopni své pomocí prostě během 1-2 let ten bike park tam vyfouknout a ať si každý uvědomí, že to děláme lopatama ve svém volném času a necháváme tam spoustu, ať už ta podoba jaká je, tak je prostě taková, jakou jsme jí byli schopni vytvořit své pomocí zadarmo, takhle to jako je. Jo? No, špatný. No tak 720, jakože v obchod jsem si prostě otevřel už, když jsem byl na vejšce. Zjistil jsem, že vlastně nechci jako studovat x let, pak vlastně se nechat zaměstnat někde, kde mi někdo bude dělat šéfa a bude mi říkat, co já dělám a budu prostě vydělat poměrně malý peníze a nebude to záležet na mě, jak budu dobrý, ale na tom, kdo mi co dá. A chtěl jsem si prostě otevřít obchod s tématikou toho, co mě baví a to byl prostě skateboarding a snowboarding, takže takhle vzniklo jakoby 720 jako obchod kamenej. No a chuť se podělit o svoje nějaký zážitky a samozřejmě chuť ukázat lidem, co mám vlastně za obchodě za zboží, vyplynulo v to, že jsem spolu s klukama založil stránky 720.cz, kde vlastně to funguje jako výkladní obchodu a k tomu 720 magazín, kdy publikujeme 5 dní v týdnu o všech našich činnostech, aktivitách a všech těch lidech, co se kolem mě jakoby vyskytujou, ta chuť se prostě podělit s lidma. Já chci prostě cestovat se svým jakoby domem na kolech a mít všechno svoje zázemí a všechny svoje sporty, ať už se rozhodnu, jestli půjdu plavat, nebo se potápět, nebo lézt, nebo běhat, nebo na kolo. Tak když se rozhodnu ten den dělat cokoliv, tak jsem strašně spokojený, že to můžu mít jakoby sebou všechno a to mi umožňuje dodávka. No a co se týče bydlení, tak jako když už prostě žiješ 4 měsíce, 5 měsíců v autě po cestách, tak potom jakoby návrat zpátky do toho města je takový dost složitý a se prostě rozhodl to povýšit na bydlení a v podstatě takovým trošku jiným způsobem, než to dělají lidi v současné době a koupil jsem si pozemek s lesem a tady jsem si upravil maringotku a prostě si tady tak jako nějak žiju, no.
mám k jihu jako neskutečný jakoby srdcový vztah. Mě to takhle baví a prostě činnosti a ježdění na kole mám rád a vždycky se mu chci jako nějakým způsobem věnovat. Zdravím, jmenuji se Martin Čapek a je mi 23 let, jsem Milevská, nyní žiju v Praze, teď zrovna Stavinová. Jezdím už se dá říct 10 let. Začátky byly určitě krušní, každý z vás ví, jaký to je začít jezdit na kole. Já jsem celkem rád, že jsem si ještě mohl zažít tu starší dobu a jezdit s lidmi jako je Štěpán Haring, který vlastně mi nejvíc pomohl ježdění. Jezdil jsem s lidmi jako je David Punk a Tomáš Vondráček. Když to shrnul, už to není takový punk, jako to bylo. Pro letošní rok jsem mistr České republiky. A co to pro mě změnilo? Dá se říct skoro nic. Přes zimu se snažím víc nějak makat, abych si vydělal nějaký prachy na tu sezónu. Tenhle rok jsme objeli se říct do zahraničních závodů. Asi jako nejlepší můj výsledek z evropského závodu je Austrian King of Dirt, kde jsem byl 5. Určitě jako favorit číslo 1 je One Skill the Line. Vždycky překvapí hrozně kreativní lineou. Snad nejlepší závod, kde se sjede dost profíků. Jezdím s dvouma kámošema, což je Dušan Antalík a Tomáš Kudrnáč, s kterýma si ten trip vždycky užijem. I don't feel a danger to yours, you just want to place to hide. Maybe that's could prevent you from cheating. Doesn't seem you notice that's enough. Na Vápně jezdím už se dá říct skoro 7. rok. Je to můj domácí spot a mám ho hrozně rád. Stavíme to tu s klukama. Snažíme se tady něco vytvořit. Za ten rok stavíme například novou lineu. K1 určitě bude zlegalizovat vápenku, ale je to celkem boj tady u nás na městě, takže necháme se sami překvapit. Waking up next morning, there's no jet lag from last night's set. Wonder if they're in a new stage of this wacko entertainment. Guess I can expect calm. It's you I'm cuddling after all. You've got degree of the sensations. Well, you still living with your mom. Can you be the one to improvise this show? Just admit it's getting hot. Will you hack my soul? Can you be the one to improvise this show? Just admit it's getting hot. Will you hack my soul?
a budoucnost je jistá. Co nám síly budou stačit, tak do té doby budeme jezdit. Řekně z prdeli, vole. Ty vole, máte to natočený. Je tady na tom prvním skoku, ty se tady zavláli jak praporek na prvního máje. Kdyby tady ty klopenky, jak to pěkná trať. Tak kolik? Pojď, Rusi, pojď! Hupej, ty praše! Dávej, dávej! Sometime like high. Do you know my baby what you like to do? Full contact cycle, that's all I let you. Now I check you, I want you high. Oh, it's a good rockin' style. Now I check you. Now I check you to sometime like high. Take you play. The soccer race. Take you place. I'm starting rock, Billy Billy. I'm starting sucker, Billy Billy. I'm starting socks race. Yeah, you better rock. Just stomping in my face. Now I check it all, I'm on the high. Pushing in the rockin' style. Now I check it all. I'm a chicken fish sometime like high. Yeah. Did you play? 25. Yes, I can be the race. Did you play? 25. I'm starting rock like a Billy. I'm starting psycho Billy. I'm starting socks race. With you, darling. Yeah. Takže ahoj, já jsem Přema Mikulášek, jsem z Hradce Jindřichova, je mi 19 let. Čau, jsem Saša z Brandýna, tím asi tak od 13 let, tak jako mě dostal kamarád. Tak jezdím
od 7. třídy, takže asi 7 let. Tak jezdíme závodně sjezd. Ale já i rád skáču teda. Když máš čas. Když mám čas, vezmu auto, dám do něj kolo a jedu někam na dir. Jezdíme sjezd, je to náročná disciplína, asi se shodneme, že potřebujeme dobrou fyzičku, techničku a babičku. Babička, jako když to babička zaštítí, je to dobře. Jo, přema, jak my se známe. To byl rok, co to bylo za rok? To byl rok 2006 a pak jsme spojili na první závody do Náměště nad Oslavou a od té doby jsme na rozluční kamarádi. Nádej se, já jsem tě nechal, fakt dobrý. Co je to nechci? To nechci, že tam a to fakt nic nepáme. Mě na kole nejvíc baví to, že jedeme na závody, spíme v autě, pak jezdíme, večer grillujeme, maso, klobásy, zase vypijeme tak, já nevím, 2-3 piva za ten večer. No, tam si taky dáme víc. Zase jo. Tak já si myslím, že letos byla taková nejúspěšnější sezóna. Se mi podařilo umístit se v Českém poháru v celkovém pořadí na 5. místě. Asi největší úspěch bylo 3. místo na Českém poháru v Rokytnici a Nizeru. Tak já mám takový problém letos, že jsem závody dojížděl do spůlky. Jsem buď dojel semíčko nebo finále, takže jsem v Českém poháru skončil asi na 15. místě a asi největší úspěch je ten, že jsem byl druhý na Lipně, kde jsme pojeli starýho vlka Švár. Jezdili jsme letos za Bike Sport Tuma, za ní už jezdíme asi 4 roky, 3. No vlastně od začátku naší závodní kariéry. Strašně nám pomáhají, ale na příští rok změníme tým, budeme jezdit za RM tým. A jestli tady ta sezóna byla dobrá, tak uděláme všechno pro to, aby ta příští byla ještě lepší. In every city, in every town, it's still living local underground. One for all and all for one. So open your eyes, just look around. He knows how to blow up hot rods and machines. He aged my skin by gasoline. We're living here, dying here, it's all man. We are faced with the red gentleman. You know the name of this city. You know the name of this city. You know the name of this city. It's your hometown. You know the name of this city. You know the name of this city. You know the name of this city. It's your hometown. It's your hometown. You know the name of this city. You know the name of this city. You know the name of this city. It's your hometown. You know the name of this city. You know the name of this city. You know the name of this city. It's your hometown. You know the name of this city. You know the name of this city. You know the name of this city. It's your hometown. It's your hometown. It's your hometown. Celý to zakončený parádním wallridem. Jaký byla parádní rychlost? A když byla parádní rychlost, pak následovala streetová zóna, jedna z těch věcí, co tady úplně nemusela být. Je tam pěkný vola,
grindy oba dva do zatáčky. Grindy se neviděl. Měl jsem jeden. Viděl jsem jeden, který dopadl dobře. Jsou Čekal jenom závěrečný koček. Red Bull a pusel tichý koček. Modro, bláto, vole, stračky, sníh nahoře. Tam asi 4 kaluže. Takže nuda. Začneme tady pěkným dropem, pak slizkým wallridem. Jdeš první? Já na tudla. Frajer, bourák, highway, west coast, cíl je jasnej, do válečního Angel City, baby, underground. Downtown, Paris září a já mu vidím v páži jedinečná moje baby, come on, give it up. Žij v tomhle božském stylu zkus, všechny věci říšný dnes, svoje tělo krásný, už to dekej. Žij v tomhle božském stylu zkus, všechny věci říšný dnes, svoje tělo krásný, už to dekej. Blackjack, na stůl dávej pár set, neboj sázej, řídíme se spolu nocí, American Dream. Frajer, král, dost crazy, no drink, sorry baby, zítra jinej frajer, mi ten long drink zaplatí. Žij v tomhle božském stylu zkus, všechny věci říší dnes, tvoje tělo krásný, už to dekej. Já jsem zatražený. Žij v tomhle božském stylu zkus, všechny věci říší dnes, tvoje tělo krásný, už to dekej. Ale opatrně na ten rám, jo. Když jsem nevyhrál, tak končím. Nevyhrál. Tak končím. Každý šlápnutí pomáhalo, jako. Si budeme povídat. Teďka první 3, jo. Tak ty dostanou ceny, co jsme tady s kolegama vyráběli jako sami, takže nečekejte, že to bude něco hezkýho. Třetí nestárnoucí Jirka Filip, jo, takže vám docela naklepal všechny. Přijel Jozič. Jo, a to jako fakt musím říct, že jako zaletěl si nejlíp, vyhrál si a druhý Alexander Sidor. Všechny věci říší dnes, tvoje tělo krásný, už to dekej. If you would tell me now to pick my suitcase, I would do it in a while, 'cause I need a break now. But it needs a trip. Jezdit jsem začal zhruba před 3 roky, ale tak nějak víceméně mě to chytlo před rokem na začátku sezóny, když jsem se tomu začala víc věnovat. Ale mě nejvíc baví překonávat sama sebe, takže dělám vlastně něco, na co si netroufne úplně každý. A to všechno vlastně s přáteli, buď někde na pohodovém ježdění, nebo i na závodech. Make some deal, make a brunch and then go to sleep. Maybe then after a while we could go for a walk now. It needs a trip now. It needs a trip now. If we could find the old place, my dress is green, I used to wear pictures of green downtown. It needs a trip now. Baby, won't you make a trip now? It needs a trip now and take your breath.
a trip now, she said. Co se lokalit týče, tak máme tady spoustu lokalit v okolí, vlastně, který se sami vlastnoručně ladíme, kam si můžu dojet i po ose. Takže kde jezdit rozhodně mám. Jezdím nejvíc s klukama, protože holek tady moc nejezdí, ale když se dostanu někam a sejdeme se s holkama, tak jezdíme určitě pospolu. Pro mě asi nejdůležitější okamžik byl minulý rok, kdy teda jsem nad tím začala malinko jináč přemýšlet, nad vlastně skákáním, ježděním a tak začala jsem si to trochu víc užívat. A vlastně v tu chvíli jsem se docela i rozjezdila a další pro mě docela důležitý moment byl, když jsem vyhrála závody na Lipně. To mě jako celkem posunulo a vnuklo mi to tu myšlenku, že bych mohla závodit možná i dál. Časem bych opravdu chtěla zkusit nějaký větší závody, 3DH, český pohár, nějak se umístit. Pády vlastně žádný hrozný nemám, já mám spíš kuriózní pády. Chci, aby to vyznělo nějak nadneseně, ale padat se tak úplně nebojím a rozhodně mě to nerozhází. Většinou teda vstávám a jakože nic, jedu dál. Vesměs fungujeme tak nějak pospolu, jako kamarádi všichni a já mám lidi celkově od kol ráda, protože jsou tak nějak v pohodě a myslím si, že i tady je to tak. Nečekáš to? Jsem rád, kluci, že jste si tady zajezdili na dětském hřišti. Ale to je dobře.